Já děkuji za velmi pozorovaný a můj případ je zároveň příspěvek nebo asi hlavní slovo, které nás nejenom že uvedlo do celé té problematiky, ale myslím si, že několik těch kliše už značně zbortilo. Byť jste se na začátku obávali, že žádná kliše nebudete. A ještě předtím, než navážu, tak bych si dovolil ukázat na knihu Dostatky Šmanelové programování struktur, kterou pošlu. Je tam založena i ta kapitola, o které byla řeč. Můžeme tuto kapitolu potom případně následně dodat. Bylo to původně v plánu a došlo. Zrátrhelý. A já, jak jste si asi všimli, tak jsem svůj příspěvek permanentně přizpůsoboval a rovnal jsem tady velejstra po stole, aby se moje slovo co možná nejvíce podobalo dialogu a aby co možná nejvíce navázalo a tam, kde to považuji za nutné, se pokusilo o polemiku, polemizovalo. A možná začnu přímo od konce. Souhlasím s tím jiným paradoxem, proti němu nelze nic říct. Zaznělo taky, že Záviš Kalandra byl vlastně určitý náklad, když psal kritiku kuchařovského strukturalismu. Nutno dodat, že o ten náklad nepřišel ani když se spovídal prokurátorům v inscenovaném procesu o těch 50. letech. Dokonce to můžeme poslat. Tady jedna věc je z tohohle vyškrtnuta, a to je situace, kdy prokurátor už se neudrží a boří se na Kalandru. Říká, pane Faráři, nechomatuji si to přesně, vy už vůbec nevidíte tu propast, do které jste se zřítil. Vy se tady ironicky šklebíte nad osudem příštího socialistického lidu. Vy už nevidíte nic jiného, než ty velezrádce a vyzvědače na šachovnici. Načiž Kalandra odpověděl způsobem, který je musel dopálit neuvěřitelně. Samozřejmě, pane prokurátore, já jako nepřítel lidu jsem se sem dostal právem, čili máte také plné právo se na mě pořovat těmito slovy. Čili to je doklad z toho, že Kalandra nestratil nadhled ani tehdy a je to, myslím, dobré doložení toho, jak volba v daných historických okolnostech, a kde možná taky součást mého slova, které bude následovat, někdy jednoduše není možná. Kalandra si tady může zvolit, jestli se bude řídit přesně podle zicenovaného procesu, anebo jestli se bude pokoušet zdorovat výsledek, kdy byl stejný. Přibřilo se toho prvního a provedlo to velmi ironickou formou jakéhosi přitakání, které zkrátka prokurátoři a soudci ustát už nemohli. Teď ovšem se vrátím k mému příspěvku, respektive začnu. Frederick Jameson napsal knihu, která se zaobírá vztahem marxismu k ruskému formalismu, jmenuje se to příznačně Marxismus a forma, a otevírá svou knihu překvapivě výrokem Vladimíra Ilječe Lenina. Překvapivě. V tom výroku stojí, že Lenin si váží více inteligentního idealismu než stupidního materialismu. Rád bych si toto moto vypůjčil i pro můj kratší příspěvek, protože se domnívám, že přesně tento Leninův výrok se týká rozdílu mezi marxismem, který měl na mysli Záviš Kalandra ve 30. letech, a mezi marxismem, kterým se obořovali soudružští prokurátoři na Kalandru v letech 50. či 20. let později. A předesílám rovnou, že nebudu souhlasit s tím prvním paradoxem a pokusím se dokázat, že marxismus, že lukařovský marxistickou kritiku strukturalismu nikdy neprovedl a ten text z 50. let
se je opravdu velmi nepodoben to srovnání, možné snad učinit o semináře diskuzi, se opravdu nepodobá těm námitkám vůči strukturalismu, které vnáší Kalender ve 30. letech, jak ještě vidíme. V tuto chvíli bych se vrátil do 30. let. Obšírně tady byla představena jedna z těch iniciačních studií Jelany Kořenské, a to je Polákova značnost přírody. Byly tady představeny ty teze, snad ještě se k tomu krátce vrátíme. Nicméně už tady se ukazuje něco, co by bylo lze považovat za leitmotiv celého teoretického uvažování o umění Jana Muchařovského. A tady budu citovat z jeho práce z roku 35, což je také období, kdy probíhá ta diskuze s Kalandrou, s Konrádem a Václavem a dalšími, kdy jmenuje se to poznámka sociologie václavského jazyka. Cituji, celá novodobá literární historie z téměr čele vychází z předpokladu, že literatura je projevem společnosti, která je produkovala nebo přijímala. Tento názor je do té míry běžný, že proti němu vznikla v posledních dobách opozice tvrdící, že dějiny literatury musí být zkoumány především se zřetelem k tomu, čím se literatura od jiných liší od jiných kulturních věků. Bylo proklamováno heslo vývoje imanentní. To jest obrácen zřetel k nepřetržitému a zákonitému vnitřnímu vývoji literatury samé. Muchařovský, když to ještě objasní, nemá na mysli nic jiného než tradiční literární historii, která byla proti sociologismu, pozitivismu, asi nejlepším květem této metody u nás budou dějiny Arné Nováka. Pokud se bylo... Ani také, spíš Bočkovi. A ještě Bočkovi. Já osobně třeba... Čili to je jedna strana, pozitivismus a sociologismus, čili přemrštělá představa toho, že všechno ve společnosti je nějakým způsobem determinováno sociálním vývojem. A na druhé straně mám Muchařovský na mysli samozřejmě teoretický impetus ruského formalismu, který se proti tomuto radikálně postaví a řekne, ne, je třeba se vrátit k dílu a je třeba si všímat samotných osobě, a to vede samozřejmě k vymezení silnému vůči sociologismu, ale také vůči psychologismu, jak ještě uvidíme. Říkám, je to leitmotiv, protože nejenom pro Muchařovského, Muchařovský se pohybuje v jakémsi, bych se nedal říct, až lavírování mezi těmito dvěma krajnostmi, nebo ještě lépe, on osciluje mezi těmito dvěma krajnostmi. Vědomě je v určitém dialektickém napětí mezi tou školou, která redukuje díla na kontext a mezi tou školou formální. A to bude ještě velmi rozhodující. Čili roku 34, kdy je odtištěna ta Polákova značnost přírody, už máme co činit s Muchařovským, který zároveň nějakým způsobem už se i začíná kriticky vyrovnávat. Ruského formalismu tady je přiznačena, nebo spíš je dobrou ukázkou jeho recenze překladu školského teorie prózy, kde v podstatě na jednom místě bychom řekli, že mluví téměř už jako Kalandra, ale ne tak docela, když už v podstatě nachází ty slabiny té představy, že umělecké dílo a umění obecně se vyvíjí imanentně bez závislosti na dalších řadách a postupně to začíná úsměv snažňovat. Čili bylo by určitě chybou, když bychom vnímali tu marxistickou kritiku té studie Polákova značnost přírody jakožto kritiku formalismu, rozhodně ne strukturalismus postoupil od formalismu, to jistě nebyla práce Muchařovského, ale jsou tady předtím studie Jakobsonovy a některých dalších. Co je tedy meritem té kritiky závěšek Kalandry, kterou se vám rozeslal, vyšla v tvorbě roku 34? Za prvé pojetí dějin, o které se tady Muchařovský snaží, dle Kalandry fakticky nefunguje a musí se tato synchronie v konečném důsledku dovolávat na takové pojmy, takové abstraktní metafyzické pojmy typu imanentní vývoj národní literatury.
což v podstatě je z toho textu patrné, že neznamená nic jiného, než nějakým způsobem utéct od toho, s čím se vlastně potýká, jak vysvětlit v to, že přichází dílo typu znešeno z přírody. A tak vlastně Lukařovský se chytá toho pojmu imanence v nějakém vývoji národní literatury. To je první kritika. A ta druhá, která s tím souvisí a která už samozřejmě také zazněla, je kritika toho, že tady chybí jakákoliv individualita. My můžeme rozumět tomu, proč Lukařovský vyčlenuje subjekt z básnění nebo z umění obecně, jakožto určitému preventivnímu opatření před psychologismem, díky kterému samozřejmě tehdy jak strukturalistická teorie, tak fenomenologie, ale i marxismus na jiné úrovni bojují. Čili to je určitý předsudek, s kterým se Lukařovský postupně vyrovnává. A Kalandra namísto toho připomíná, a to je rozdíl leitmotiv zase jeho teoretického uvažování, konkrétně Marxovo pojetí individuality. Pojetí individuality u raného Marxa, ale je vidět i později v těch dalších Marxových textech. Má tady na mysli skutečné živé individuum, to cituji přímo Marxovou charakteristiku. Co to je skutečné živé individuum? Účastníci této debaty se mohli počátkem 30. let seznámit s dvěma stěžejními díly raného Marxe a Lukáše Engelse, říká se raného zkrátka Engelse, a to jsou ekonomicko-filozofické rukopisy z roku 1844, které ovšem vychází až roku 1927 prvně a dostávají se do diskuse, a následně německá ideologie, která vychází až roku 32. Tyto dva texty vlastně, mi se dalo říct, přicházejí jako zjevení, protože celé té tradici prostě plechanovské, v Německu méringovské, celé té tradici toho ekonomicko-deterministického marxismu, který si vykládal tu Marxovou metaforu základně a nastavil tím způsobem, že základná jednoduše za to je sečteno, podtrženo součet všech ekonomických prvků ve společnosti a tato základna determinuje všechno, co se odehrává v nějakém vyšším patru, jež je tedy nazváno nadstavbou. Tak tyto dva texty působí v podstatě jako zjevení a začínají být využívány jak uvidíme ještě později, pomem svou autentičtější marxistickou tradicí nebo autentickou marxistickou tradicí, začínají být využívány jakožto určitá teoretická hráz proti těm deterministickým pojetím marxismu. Čili s těmito texty nepochybně se autoři té diskuze 30. let, které máme na mysli, buď seznámili, a pokud se s nimi neseznámili přímo, tak zcela nepochybně na ně měla určitý vliv a následný dopad tato debata. A když jsem se pokusil charakterizovat to marxovské skutečné individuum, s kterým vlastně Kalandra oponuje Lukařovskému, tak s tím se ani zdaleka nesetkáváme jenom v těch ekonomicko-filozofických rukopisech, ale nacházíme takovou zmínku například v 18. Brunéru, Ludvíka Bonaparta, který byl poměrně běžně dostupný a do češtiny už někdy dokonce přeložený. Myslím si, že to překládám, ale na vůbec nejsem jist. A tam hned úvodem máme podstatu pojetí charakteristiku dějin u Marxe, kde se konstatuje pro některé, především pro deterministy, opět překvapivě, že člověk je tvůrcem svých dějin. Ovšem dodává se za úplně, parafrázuji, co mi zdržovali citacemi. Ovšem, a abych si to přizpůsobil, ne, musíte mi věřit, ovšem za předpokladu určitých okolností. Tady tyto okolnosti byly nazvány svobodnou volbou příkladů. A k těm je můžeme přiblížit. Nelze je předpokládat samotné osoby. Čili tento pojem individua a subjektivity byl nepochybně dostupný a ty dvě poprvé odlištěné Marxové a Engelsovy práce vlastně do toho vnesly ještě
další světlo a uvidíme ještě, jakým způsobem se to vztahuje k rozpracovávání tohoto typu marxismu, který čerpá z těch raných spisů v 60. letech. Čili shrňme si to, jsou dvě hlavní námitky. Kritika pojmu dějin a individuality a s tím související kritika jakéhosi pojmu imanence. Před nedávnem, roku 2010, nákladem Ústavu pro českou literaturu Akademie věd České republiky byly vydány tyto estetické přednášky Jana Vypařovského, které až potom z toho ocitují, co potřebuji, dám snad kolovat. A byla zde vůbec poprvé otištěna Vypařovského přednáška sociologie básnictví. Ještě jednou pro tu chronologii, jak vidíte, jsem velmi špatný historikou, skáču. Ona studie o Polákově vznešenosti přírody vychází roku 1934. Ta Kalandrová kritika přichází ještě do roku 1934, vychází v Kolumbii řečeno. A tato přednáška, kterou mám na mysli a vyšla až nedávno, nebyla Vypařovským nikdy publikována. Jak ještě uvidíme, velmi zajímavým způsobem podporuje všechny ty výklady, které předpokládají, že marxismus a strukturalismus se v této době velmi scházely. Tady v podstatě se můžeme dívat Vypařovskému, tak říkajíc pod prsty, je to přece jenom, jsou to přece jenom poznámky k jeho přednášce, kde si dovolí říct daleko víc a nemusí to nějakým způsobem dále vysvětlovat. Ten text se jmenuje Sociologie básnictví a jestliže Kalandra v roku 1934 Vypařovskému vyčítá, že pojímá vztah, dialektický vztah, oceňuje, že Vypařovský pracuje s dialektikou, ale kritizuje, jakým způsobem vnímá a konceptualizuje členy dialektického vztahu. Vypařovský si uvědomuje, že existuje dialektický vztah mezi společností a umění, řekněme. A Kalandra kritizuje, že nevidí hierarchii mezi tímto stavem, že předpokládá, že to jsou na sobě relativně nezávislé řady, které si můžeme dovolit sledovat bez ohledu na tu druhou řadu. To znamená, můžeme zajít do té první krajnosti toho historismu, anebo do té druhé krajnosti toho formalismu. Tohle Kalandra kritizuje a požaduje zcela oprávněně, aby určil, který z těch členů je zásadnější. Můžeme předpokládat, jakou hierarchii Kalandra navrhuje. Vypařovský v přednášce, která byla až nedávno publikována, píše, poměr mezi ní, to jest mezi společností a literaturou, je skutečně dialektický, tedy vzájemný, ale je vždy uváděn v nerovnováhu jistou převahou společnosti v tomto spojení. To říká Vypařovský několik měsíců po Kalandrově kritice. A myslím, že to je velmi pěkný a velmi nepřipomenutý doklad toho, do jaké míry to setkání vypařovského strukturalismu nebo strukturalismu vůbec s tím marxismem bylo skutečně inspirativní. A je to také jediná vypařovského práce, nebo to není práce, ale torzo, kde Kalandru zmiňuje. Jinde se se zmínkou o Kalandrovi nesetkáme, tady se ke Kalandrovi v podstatě přiznává, což je velmi zajímavé a my si můžeme vysvětlit tuhle věc. To by byl možná třetí paradox, my si můžeme vysvětlit následovně. Kalandra, nad Kalandrou už se tehdy staví Vrča, tak říkajíc roku 36, jak víme, tak probíhá moskevský proces s Vytarinem a Zinovědem s dvěma nejbližšími Leninovými spolupracovníky, načež Kalandra tomu věnuje velmi obšírnou pozornost a obsáhle to analyzuje. A to už je něco, co jaksi komunistická strana Československa neustojí a Kalandrova není obnovena členská legitimace. Dalo by se říct, a to je ten paradox, který mám tady na mysli, že Vypařovský už se dále ke Kalandrovi nevyjadřuje také proto, že Kalandra se ocitá v podstatě na, možno říct si, periferii
Kalandra vyvíjí ještě pokus, tam co přišlo o redigování tvorby, tak vyvíjí ještě pokus novinami, které se jmenují Proletář, kde se snaží určitou, má to podtitul tuším komunistická alternativa, čili snaží se vytvořit nějakou opozici vůči KSČ, nicméně tyto naděje, které do toho vkládá, tak jsou velmi záhy zrazeny. Domnívám se, že důvod, proč vlastně nedošlo nikdy k tomu přímému vypořádání námitek marxistů jako Kalandra, Konráta, Václavek, přičemž právě ty Kalandrovy námitky jsou nejdůležitější. Důvod, proč nedošlo k přímému vypořádání námitek Kalandry Mukařovským, můžeme spatřovat třeba právě v tom, že Mukařovský zkrátka, řekněme, žijící na nějaké akademické úrovni, se nechce, já bych tak řekl, špinit Kalandrou v této době, protože to, co krví nejenom komunistický tisk, ale sociálně demokratický tisk, především také vůči Kalandrovi, to do značné míry už předvídá ta 50. léta. Jan Mukařovský v roku 1936 vydává další po Poláku jezničnosti přírody stěžejný svoji práci, to se jmenuje Estetická funkce, norma a hodnota jako sociální fakty, nebudu se tady tím nějak zahodlouze zaobírat, ale mohlo by se, ale to, co chci zdůraznit, je toto. Na první čtení by se mohlo zdát, že Mukařovský se vlastně vzdaluje tomu, co jakoby v té polemice s Kalandrou, kterou si alespoň domýšlíme, když ji nemůžeme přímo doložit, že by proběhla mezi nimi, tak se zdá, že se vzdaluje tomuto ústupu vůči Kalandrovi, tomu prohlášení, že ve vztahu mezi společností a umění panuje určitá hierarchie ve prospěch společnosti. Když zavádí dvojí funkce, estetickou funkci, kterou už promýšlí samozřejmě v letech předtím, a vedle toho mimo estetickou funkci a doučuje jejich vztah. Co to je estetická funkce? Mukařovský především ukazuje, v stručnosti řečeno, že se ani v nejmenším netýká pouze uměleckých děl, jak to předpokládala nejenom tradiční literární historie, ale v podstatě veškerá estetika předtím. Ale estetická funkce se dotýká všech složek společnosti. Mukařovský uvádí velmi pěkné příklady od v oblasti politické po erotiku. V jakém vztahu k tomu, k této estetické funkci, která nějakým způsobem tak říkajíce rozlezla po celém tom společenském prostoru, je ta mimoestetická funkce, jsou ty mimoestetické funkce, které můžou pocházet, Mukařovský by řekl, ze všech těch dalších řad typu politiky a tak podobně, tak jak to strukturalistické vnímání vyžaduje. Ten vztah je takový, že estetická funkce převažuje nad jeho estetickou funkce, například uměleckém dílem. Ale nikoli ve smyslu nějaké dominace nad mimo estetickými funkcemi, ale v tom smyslu, že tyto mimo estetické funkce obecná a v podstatě nějakým způsobem udržuje při sobě. Tvoří komplex, které potom nazýváme umělecké dílo například, který je tímto způsobem uspořádán. Tedy proto by se mohl zdát na první čtení, že se zde vzdaluje od toho konstatování té hierarchie ve prospěch společnosti. No, tady se znovu vrátíme k té skutečnosti, že v 30. letech vychází ekonomicko-filozofické rukopisy a německá ideologie. V ekonomicko-filozofických rukopisech Marx nejobšírněji, a teď tady pošlu to vydání polistopadové, to je vlastně první vydání polistopadový Marx, ještě s úvodem Annie Petrova, obraz člověka u Marxe. Marx zde promýšlí cizení člověka, nebudu ho tam dlouze rozebírat, ještě bych možná poslal jednu brožuru, kterou distribuujeme a která se tím zaobírá zvlášť. Marx zde promýšlí odcizení, které pracuje s určitým dědí, určité pojetí umění po Kantovi a pojí je dohromady
s určitým pojmem humanismu a určitého antropologického humanismu. Proč to zmiňuji v souvislosti s kuchařovskou prací estetická funkce, norma a hodnota jako sociální faktor? Protože estetická funkce se velmi blíží, a teď budu citovat, tomu, co má Marx na mysli, když mluví provizorně, nemluví o podstatě, protože je materialista, ale mluví o nějakém antropologickém ustrojení člověka. Cituji kuchařovské. Právě tím, že estetická funkce postrádá jednoznačného obsahu, stává se průhledným. Nestaví se k ostatním funkcím nepřátelsky, ale pomáhají. Čili jak řečeno, ona ty ostatní funkce, které potom člověk nějakým způsobem recituje, objímá. A otázka je, a bylo by zajímavé jí položit přímo kuchařovskému, tak trochu to udělal v 60. letech Robert Kalibota v práci v moderní duchovní skutečnost a marxismus, kde věnuje velmi obsahovou kapitolu, jmenuje se dialektika strukturalismu a dialektika estetiky. Bylo by zajímavé položit kuchařovskému otázku, kde se bere tato estetická funkce. A kuchařovský, marná sláva, by se musel projevit jako antropolog a říct v člověku. Právě proto se domnívám, a tady bychom se museli podívat na diskuzi, která nějakým způsobem probíhá mezi fenomenologickou filozofií na jedné straně a mezi marxistickou filozofií, která objevuje rané Marxovy spisy na druhé straně. Domnívám se, že estetická funkce do značné míry je odpovědí na celou tuto debatu, respektive, že ji do značné míry reflektuje a ty antropologické prvky v tom jsou více než jasné. Přednedávnem jsem shodou mě náhodou narazil nové publikaci, která vyšla v teorii literatury Zofie Mitosekové. Ona tam má velmi pěknou kapitolu o marxismu a odcizení a odvolává se na několik polských autorů, a ono to v té době bylo velmi populární, kteří rozvíjejí právě tento typ marxismu, který předpokládá nějaké odcizení člověka v industriální společnosti a promýšlí ho. A zmiňuje, že tyto autoři vycházejí z konkrétních marxových věd, kde dourčuje nějakým způsobem právě ten protiklad či odcizení člověka, nebo respektive jaký byl člověk předtím, než byl odcizený, a razí pojem homo aestheticus, čili člověk estetický, umělecký. A jejich představa je asi taková, že, a nepochybně tyto polští autoři čtou české strukturalisty, tam ten vliv bude a Kuchařovský by mezi ně mohl rozhodně patřit se svým pojmem estetické funkce. Oni předpokládají, že funkce umění ve společnosti by měla být vlastně osvobozující a to je veliké překvapení, znovu obnovují pojem autonomie umění, který byl napadán dlouhodobě historickými materialisty, částečně samozřejmě z těch důvodů, z těch výtek, vůči idealismu, jak už to tady zaznělo. Oni znovu obnovují pojem určité autonomie umění jakožto nějakého umění, jakožto zložitého principu ve společnosti a kladou přesto většinou opatrně slůvko relativní, čili už nemáme co činit s autonomií, s úplnou soběstačností, samostatností díla, nikoli náhodou autonomie původně byl termín, který se užíval v souvislosti s právem a s politikou a měl na mysli skutečně samostatnost, nezávislost, ještě lepší nezávislost. Čili obnovují ten pojem autonomie a dávají tam to adjektivum relativní autonomie ve smyslu právě nezávislosti. Jakési alespoň hypotetické nezávislosti, které je nám právě třeba, abychom mohli uvažovat jakýsi tvůrčí princip ve společnosti. Čili dochází k určité renesanci pojmu autonomie i v těch marxistických pojetích literárních. Posledním prvkem, který se objevuje v kritikách strukturalismu, ať už je to Kalandra, ať už je to Václavek, ať už je to Kondrát,
tak je samozřejmě pojetí determinace, pojetí vztahů, které byly naznačeny právě možná nikoli šťastně úplně tou Marxovou metaforou o základní a nadstavbě, která byla xkrát v 50. letech bude ještě vícekrát různým způsobem dezinterpretována. Domnívám se, že můžeme si schematicky vyjádřit dva hlavní způsoby, jakým tu otázku nebo si tu výzvu, která vězí v této metafoře Marxově, jakým způsobem se s ní vyrovnat na poli umění nebo literatury konkrétně. Jedním takovým polem, abychom drželi toto schéma, může být Walter Benjamin, a držíme se samozřejmě doby 20. a 30. let, ve které tvoří Hořovský Benjamin nezávisle na sobě, pravděpodobně jeden druhého nezná, respektive spíše Benjamin znám Hořovského, než Benjamin Hořovský znal Benjamina, nicméně pochybuju i o té prvé známosti. Walter Benjamin samozřejmě nepřichází z tezí, jak by se mohlo zdát, že umění je součástí materiálna, to není nová teze a můžeme ji najít i u téma dalších autorů sociologických pozitivistické orientace. Ale to skutečně nové, s čím Walter Benjamin přichází, je vynalezení všech důsledků, které z materiální reality a z materiálního ustrojení umění pro umění samo plynou. Řekl jsem, že budu držet schéma. Mohli bychom říci, že nakonec to, co Walter Benjamin dělá, je, že vyvazuje umění z nadstavby, kam by bylo tradičním deterministou zařazeno umění, stojí vedle ideologie, vedle práva a tak dál, a jaksi vyrůstá z materiálních základů. Walter Benjamin vyvazuje tímto umění, protože ukazuje, že nejenom, že umění je nějakým způsobem vytvářeno, reprodukováno, ona o té úvaze samozřejmě vede skutečnost vrcholného kapitalismu, parafrázovali situace, kdy reprodukovatelnost, technická reprodukovatelnost uměleckých děl je hračkou. Čili vyvázání uměleckého umění ze vztahu mezi základnou a nadstavbou, vyvázání z nadstavby, ukázání, do jaké míry vlastně umění samo nejenom vyrůstá z materiálních podmínek, ale je součástí těchto podmínek. To je jakoby ten první pól našeho schématu. Přičemž Jan Lukařovský může představovat druhý pól toho schématu. Jan Lukařovský ukazuje totiž pravý opak. Ukazuje, jak umění, od kterého jsme si tradičně odvozovali estetiku a krásu a podobně, jak umění s pomocí estetické funkce v podstatě je součástí všech společenských složek, do značné míry různým podílem samozřejmě. To je ona estetická funkce, která se dělí o podíl s mimo estetickými funkcemi, ale zároveň neopevňuje. Čili Lukařovský dělá právě opačnou věc, to jest vyvazuje společnost, vyvazuje materiální podmínky, ty základní, a ukazuje, do jaké míry oni sami jsou součástí toho, co by tradiční ten historický materialista rozuměl tou nadstavbou. Tím se ovšem oba autoři, překvapivě, jak Lukařovský, tak Benjamin, scházejí na tom samém místě. Proč? Protože oba mají na mysli dialektický vztah mezi oběma poli. A oba tento vztah produkují. Jeden tím způsobem, že ukazuje, do jaké míry je umění součástí materiální základy, druhý, že ukazuje, do jaké míry nelze společnost redukovat jenom na soubor materiálních složek. A téměř k závěru bychom se mohli znovu vrátit k oné do značné míry objevné přednášce Lukařovského z roku
35 o sociologii vlastnictví, kde jsme viděli zapracovává Kantorovy námitky a můžeme si přečíst tento úryvek, kdy Lukašovský už se blíží k závěru po tom, co stanovuje ještě velmi zajímavě nikoli ne odvisle od marxismu pojem noetické základny, což nepochybně zase je určitá Lukašovského polemika s tou metaforou, co nás neustále pro nás je o základní a nadstavbě, kdy říká, že musíme uvažovat, neříká tomu ideologii, ale říká tomu noetická základna, musíme uvažovat ideologii v daleko hlubších souvislostech. Musíme si uvědomit, že je tady určité ustrojení člověka, nejenom politické, ale také biologické k tomu, co recipuje. A závěrem Lukašovský, možná jsem měl prozrazovat, že je to Lukašovský, protože je to úryvek, který by byl velmi pěkně zaměnitelný s marxistem typu Benjamina. Od začátku 19. století, nebo již poněkud i dřív, umění se stává předmětem volného obchodu. Ztrácí přímý styk se společností, konkrétně společenským útvarem. Tím ztrácí jistotu svého zařadení, jistotu a samozřejmost své důležitosti pro člověka. Po dlouhou dobu předtím o tom nikomu nenapadlo pochybovat, jež to umění prostě pociťováno jako mít. Nyní, když umění přestává mít toto samozřejmé sociální zařadění v 19. století, po jistou dobu to snáší, stává se pouhou dekorací. Ale pak zase snaha nějak navázat se společností v kloubice do jejího dění. Nejde-li to přímým konkrétním stykem, splynutím umění s jistou sociální vrstvou, snaží se umění aspoň programovat se k noetické bázi, která je faktem kolektivní. Tady už si nejsem jistý, jestli máme co činit se strukturalistou nebo marxistou, a opravdu řečeno, nechtěl bych tuhle otázku ani dopovídat, protože, jak jsem se pokusil ukázat, ta opozice mezi strukturalismem a marxismem do určité míry, jak se to ukázalo při mapování těchto diskuzí, je falešná. Děkuji za pozornost.